čepici, já nechci být vidět. Ne, nemám čepici, hele. Ano, zde máme flašku plnou Coca-Coly. A tady je náš tým. Lukáš, Zelenka, co seš? Jak to neudržíš? Co? Jak se ti to klepalo? Takže Zelí je, nějak se to klepalo. A zde Mírek Tůma. A ten je co? Pan Zahrbenec. Tak a pozor, jdeme na to. Jenom to drží, než já to tam dám, aby mi tam došáhlo. Já se jdu koukat. Ale tak si nepřekl. Musíš, no, jeď. Teď to tam dejte. Tak můžu to tam pustit, jo. Můžu si to... Počkat, neměl bys, ty už natáčíš. Co, jo? Jděte dál, jdi dál, Honzo. Co? Ne, už to můžeš pustit. Tak pozor. 3. Ne, nešaj na to. Vím. 3. Já tam, jdi trochu stranou, já tam přijdu a budu s ním hejbat. Jo, já uhnu. Záběr. Já uhnu. Tak pozor. 3, Jdi dál. 2, 1, teď. Pozdě. Počkej. To tam bude celý, ne? No. Chci přidat ještě mentosy. Počkej, jdi ještě pro mentosky. Ne, to už, Přidával, to už nejde. to už nic neudělá, znám z vlastní zkušenosti. Zkusím chvilku držet. Já ti je můžu přinést k ničem. Měli to tady šala. To už je na pohodu. Ne, na chuťa. Wow, to je hezká fontánka. Jak si to udělal, Mirku, že to někdo si tak krásně Podržel Až to. to spadne, Počkej, já mám klesne někam sem. On to pěkně zamlčkal. Ano, zde vidíme stříkajícího Zelenku. Aby nebyl Honza zbytek, že by... Já nebudu. Já dávám pozor. No, nechte chvilku. Já jsem po větru. Jsme ho vyplejtvali už půlku. No. Nechte ho ještě. Chceš ještě ty mentosy? Dobrý, už tam nebudem dávat. Můžeme, jako ono to určitě tady to hnedka nevypění. Ještě můžem to dát. Tak chceš je přinést? No, Kolik? Teď. já nevím, 3. Aha. Jak to bylo? Počkej, tak tam dáme víčko tohle. Já mám nazumnuto lidi, takže budu jenom tak zpozdálí. Ale nebylo by lepší to teď přelej do malé flašky. Co to? Nebylo. No nevím. Abych řekl, že bylo. Tak já ji promáčknu. Tyhle ty mentosy už jsou vydělaný lidi. Tak já ji přehodím na zahradníka. Jde to ještě nebo to nejde? Ještě půjde. Uzavři to hodně. Tu má něco zkouší. Aby to bylo nahoře, že jo? Je volnej. To tam dám sám, jo, tady ty využití. Dobře. Zde vidíme využité mentosky. Pokud mají. Tudle. Jde mentosy. Počkej, hej, čo? A takhle tu ještě mám. Počkej. Jedu. Ježiš, to tam vrátí. No, Počkej, já to pro... to už se nic neděje. Skoro. Ty jsi klepal. Čekaj. A hlavně ne na Honzu, ale Jo, bacha. na mě taky ne. Musíš takhle. No super. Počkej, takhle. Počkej. To chce do menší, ale asi. Na to říkal. A to už nepůjde. Počkej, já to Počkej, já to takhle. počkej, chceš, můžu. To by ti asi nechutnalo. No, to je jedno. Já nic. To ne. Nevytřepej. Počkej, teď. Bacha. Honzo, jdi pryč. To bylo hezké.
Já nic. Menší flašku. Není menší, Honzo. Co? Já nemám menší doma. Honzo, nalej to do foťáku, ten je malý dost. Do foťáku radši ne, hele.